Shieda Kane vládne smrtící stínovou magií a snaží se naplnit svůj pravý osud. Dovést stínový řád do nové éry, ve které bude vládnout celé Ionii. V rukou třímá Rásta, živoucí zbraň Darkinů, a nenechá se od toho zastrašit ani plíživou zhoubou, která se zvolna šíří jeho tělem i myslí. Jsou jen dva možné výsledky. Buď Kane podrobí zbraň své vůli, nebo si nenávistí prosycená zbraň naopak podmaní jeho, čímž se otevře cesta ke zkáze celé Runeterry. V tomto videu se dozvíte, jak Kane Rásta získal a jaké jsou vlastně jeho šance, aby se nenechal Rástem pohltit. Ještě než příběh začne, tak prosím nahoďte like. Opravdu to hodně pomáhá. A do komentářů nám napište, co anebo koho byste chtěli vidět v příštím videu. Shieda Kane se narodil v Noxu a společně s mnoha svými vrstevníky byl odveden jako jeden z dětských vojáků. Jednalo se o častý krok těch velitelů, kteří se v celé říši Borama Darkvilla řadili mezi ty nejzáludnější. Po katastrofické bitvě v Placidiu Navory byl vpád záměrně změněn v rozvleklou válku, ve které šlo o postupné oslabování nepřítele. Ioniané se totiž vyznačovali svou soucitností a tuto slabinu bylo třeba využít. Jejich válečníci nedokázali s chladnou hlavou zabít nikoho, kdo byl zdánlivě plný nevinnosti. A tak Kane dostal meč, který stěží unesl, a jeho první den na bojišti měl být i jeho posledním. Noxijská armáda, která udeřila na provincii Barl, se vylodila v ústí řeky Epol. Kane se s ostatními neochotně ocitl v předvoji, který se střetl s odporem zmatených skupin místních obyvatelů, jež bránili své domovy před novými útočníky. Ačkoliv Kaneovi spolubojovníci padli nebo prchali z boje, on sám neprojevoval žádné známky strachu. Odhodil svůj těžký meč a místo něj popadl srp, který se povaloval opodál. Otočil se čelem k šokovaným Ionianům, na které v tu chvíli z boku udeřila noxijská armáda. Z nastalého krveprolití šla hrůza. Farmáři, lovci, dokonce i hrstka vastajů, ti všichni byli bez milosti povražděni. O 2 dny později, když se ta zpráva roznesla do všech jižních provincií, dorazili na místo zástupci stínového řádu. Jeho vůdce Zed věděl, že zdejší okolí nemá žádný strategický význam. Jediným cílem masakru byl masakr jako takový. Noxus chtěl ukázat, že nezná slitování. Pohledem zachytil jiskřivý odlesk oceli. V blátě leželo sotva 10leté děcko, jež právě proti mistru zabijáků pozvedlo svůj zlomený srp. Chlapec svíral jeho rukojeť tak pevně, že mu krví zbrocené klouby na prstech zbělaly. V očích se mu zračila bolest nepatřičná k jeho věku. Přesto však žhnuli zuřivostí válečníka zoceleného bojem. Takovou houževnatost se nelze naučit. V tomto dítěti, v tomto opuštěném noxijském sirotkovi rozpoznal Zed zbraň, kterou mohl obrátit proti těm, kteří jej sem poslali na smrt. Zabiják pozvedl dlaň a přijal Kanea do stínového řádu. Učedníci tradičně strávili roky cvičením s jedinou zbraní dle svého výběru. Avšak Kane se naučil bojovat se všemi. Pro něj byli pouhými nástroji a skutečnou zbraní byl on sám. Na zbroj se díval jen jako na zbytečné břímě. Raději se ukrýval ve stínech a zabíjel své nepřátele svou mrštností a schopností ukrýt se před zraky ostatních. Tyto bleskové popravy probouzely strach v srdcích každého, kdo měl to štěstí, že se jej Kane rozhodl ušetřit. Společně s Kaneovým věhlasem rostla i jeho arogance. Skutečně věřil, že svou mocí jednoho dne zastíní i samotného Zeda.
Ve své píše se Kane rozhodl podstoupit poslední zkoušku. Najít zbraň Darkinů, kterou nedávno objevili v Noxu, a nedopustit, aby ji někdy někdo použil proti vyčerpaným obráncům Ionie. Přijal svůj úkol bez váhání a ani se nezeptal, proč byl k tomuto úkolu vybrán právě on. A zatímco každý jiný učedník by živoucí kosu známou jako Rást zničil, Kane si ji přivlastnil. Její temná podstata pronikla do jeho nitra v okamžiku, kdy kolem ní sevřel své prsty, a od té doby spolu svádějí osudový boj. Rást dlouho čekal na vhodného hostitele, díky kterému by se mohl opět připojit ke svým darkinským bratřím a šířit zkázu světem. Ovšem Kane se nenechá jen tak podmanit. Kane stál sebejistě ve stínu brány Noxtra, obklopen mrtvými vojáky, a usmíval se nad tou ironií. Tyto triumfální oblouky z temného kamene byly vstyčeny na počest síly Noxu, aby probouzeli bázeň a vynucovali si věrnost od všech, kteří pod nimi prošli. A tento se stal náhrobním kamenem, památníkem falešné síly a arogance, symbolem strachu padlých válečníků, jenž se obrátil proti nim. Kane strach zbožňoval. Spoléhal se na něj. Byl zbraň a stejně jako se jeho bratři ze stínového řádu naučili mistrovsky ovládat své katany a šurikeny, Kane bojoval právě pomocí strachu. Jak tak ovšem stál uprostřed pobitých nepřátelských vojáků, kteří co nevidět upadnou v zapomnění, a poprvé po dlouhých letech ucítil pod nohama noxijskou půdu. Zmocňoval se jej neklid. Visel ve vzduchu jako dusno před bouří a čekal, až jej někdo vypustí na svobodu. Nakuri, jeden z dalších učedníků Kaneova řádu, přehmátl na své meči a připravil se na boj, který bude tentokrát osobnější. Ke cti mu bylo možné přiznat, že se mu téměř podařilo skrýt chvění v hlase. Co bude teď, bratře? Kane nic neříkal. Prázdné ruce měl volně svěšené podél boků. Věděl, že je pánem situace. A přesto pocítil záblesk déjà vu, jako vzpomínku na dávno zapomenutý sen. V jeden okamžik přišla a hned na to byla pryč. Z prázdného místa mezi nimi se ozval hlas. Temný a plný nenávisti, tvořený ozvěnami bolestivých nářků z tisíců bojišť, jenž je oba vyzýval k činu. Který z vás je mě hoden? Zed poslal pro svého nejnadanějšího studenta. Špehové řádu potvrdili ony děsivé zprávy. Nenávidění Noxíci nalezli prastarou kosu darkinského původu, jejíž moc se vyrovnala jakékoliv ionské magii. Z paty jejího ostří zíralo jediné oko plné šarlatové nenávisti a svádělo ty nejmocnější válečníky, aby se jí chopili a vydali se s ní do boje. Očividně se však nenašel žádný, který by jí byl hoden. Kdokoliv se jí dotkl, toho záhy v nesnesitelných bolestech strávila její zášť. Nakonec ji tedy omotali drátěnou košilí a pytlovinou a s ozbrojeným průvodem ji poslali do nesmrtelné bašty. Šieda Kane věděl, co se po něm bude chtít. Toto bude jeho poslední zkouška. K prvním domům pobřežního města Windor dospěl dřív, než se vůbec zamyslel nad významem své cesty. Přenést boj na území nepřítele bylo troufalé. Troufalý byl ovšem i Kane. Nikdo jiný neoplýval takovým talentem. Nikomu jinému nemohl Zed svěřit do rukou osud celé Ionie.
a tak nebylo o čem pochybovat. Kane byl předurčen k velikým činům. Svou past nachystal krátce před západem slunce. V dálce už k oranžové obloze stoupala oblaka prachu, zvířeného blížící se karavanou. Nejvyšší čas zlikvidovat trojici strážných u oblouků Noxtra. Tiše se přesunul dloužícím se stínem kamenného oblouku, aby se vyhnul prvním z vojáků, který právě procházel kolem při své obchůzce. Kane povolal svou stínovou magii a vstoupil do černé kamenné zdi, jako by to byl průchod, otevřený pouze pro něj. Viděl siluety strážných, jak obouruč pevně svírají své píky. Vynořil se z budovy, opásaný stínem, a holýma rukama zhasil plamínek života ve druhém vojákovi. A než stihl třetí ozbrojenec jakkoliv zareagovat, rozplynul se Kane v pramíncích čiré temnoty a myhl se přes dlážděnou cestu, aby se znovu zhmotnil přímo před svou obětí. Prudce škubl muži hlavou a zlomil mu vaz jako dřívko. První strážný zaslechl, jak se bezvládná mrtvá těla hroutí k zemi, a otočil se směrem ke Kaneovi. Zabiják se usmál a vychutával si daný okamžik. Člověka naprosto ochromí, že? Zasyčel a znovu vklouzl do stínu Noxtra. Ten strach. Zjevil se přímo ve stínu třesoucího se vojáka. Teď je ta chvíle, kdy se máš dát na útěk, Noxíče. Pověz ostatním, čeho si tu byl svědkem. Voják odhodil svou píku a utíkal do bezpečí. Nedostal se ovšem daleko. Zpoza oblouku Noxtra vyskočil na kury v hávu stejně temném jako ten Kaneův a zarazil svou katanu do břicha prchajícího strážného. Pohledy Kanea a druhého učedníka se střetly. To má být ta tolik opěvovaná síla Noxu? Takové zklamání. Věděl jsem, že jsi zbrklý, bratře, vyplivl Kane. Ale tohle, sledovat mě celou cestu a doufat, že získáš podíl na mé slávě? Na další kárání ovšem nebyl čas. Hluk vojenské karavany se již blížil. Teď se schovej na kury. Vypořádám se s tebou později, jestli to přežiješ. Dlouhé stíny soumraku ukryly těla, dokud se ozbrojená skupina nedostala téměř pod mohutný oblouk. Stát! Zvolal velitel v čele průvodu a tasil meč. Rozvinout do formace! Hned! Zmatení vojáci opustili své koně a Kane se poprvé podíval na jejich náklad. Vypadal přesně tak, jak jej Zed popsal. Zbraň omotaná v drátěné košili a pytlovině, připevněná na zádech mohutného vindorského oře. Trpělivost byla ctnost, kterou na kury příliš neoplýval, a bezhlavě se vrhl na nejbližšího vojáka. Kane si své cíle vždy vybíral uvážlivě a tak se zaměřil na velitele, jehož skolil jeho vlastním mečem. Znovu se otočil k Vindořanovi, jenže kosa byla ta tam. Ne, dostal se až příliš daleko, selhání teď nepřipadalo v úvahu. Kane! Vykřikl na kury, jenž kosil jednoho vojáka za druhým. Za tebou! Zoufalý Noxiec rozbalil zbraň a odhalil tak její rudou bulvu, která žhnula nelidskou zuřivostí. Vojákovi vlastní oči se rozšířily a zákeřnými seky se pustil do svých vlastních spolubojovníků. Očividně neměl vládu nad svým vlastním tělem a marně se snažil kosu pustit. Takže ty řeči byly pravdivé. Kane znovu povolal sílu své stínové magie a ponořil se do Noxícova těla, jež se zmítalo pod náporem dárkinské energie. Na dobu jediného úderu srdce se díval očima bezvěkého stvoření. Sledoval tisíciletí vyplněná způsobenou bolestí a utrpením, výkřiky a nářky. Tato zbraň byla smrt, jež se rodila stále znovu a znovu. Bylo to čiré zlo a někdo jej musel zastavit.
Vysmekl se z toho, co z Noxíce ještě zbývalo. Vojákovo tělo se už měnilo na šupiny, složené do tvrdého krunýře, načež se rozpadlo na hromádku černých střepů a oblak dusivého prachu. Bratře, ne! Zvolal učedník, střepávaje krev ze své katany. Co to děláš? Vždyť jsi viděl, čeho je ta věc schopná. Musíme ji zničit. Kane se k němu otočil. Ne, je moje. Oba se napřímili. Ani jeden z nich nehodlal ustoupit. Za městskými hradbami se ozvalo poplašné zvonění. Okamžik se prodlužoval. Nakuri přehmátl na svém meči. Co bude teď, bratře? Pak ke Kainovi promluvila kosa. Zdálo se, jako by mu její hlas zněl přímo v mysli. Ovšem rozšířené oči druhého učedníka prozrazovaly, že ta slova slyšel i on. Který z vás je mě hoden? Kane vyvolal prsty temnoty, jež zbraň uchopili. Pozvedli ji do noci a vtiskli ji do jeho čekajících dlaní. Měl pocit, jako by byla jeho součástí. Jako by tomu tak bylo vždy. Jako by on sám byl zrozen k tomu, aby ji nosil. S uspokojivým zablísknutím s ní zatočil a poté namířil její čepel na Nakuriho hrdlo. Udělej, co musíš. Jak už jste asi pochopili, tak Kane je Zedovým oblíbeným žákem, který ho dokonce vybral, aby se stal příštím vůdcem stínového řádu. Pokud by třeba Zed umřel. I když se v Kaneově lóru píše, že chce Zeda porazit a nahradit ho jako vůdce stínového řádu, tak pravda je trošku jinde. V Zed komiksu jsme se dozvěděli, že pro Kanea je Zed vlastně něco jako jeho otec. A to od chvíle, kdy se jej Zed ujal, staral se o něj a vycvičil ho v to, čím je dnes. V onom komiksu měl Kane dokonce příležitost zradit Zeda a nahradit ho. Ale samozřejmě tak neučinil a naopak mu pomohl, po čemž mu ještě řekl, že by ho nikdy nezradil, protože mu dal domov a to všechno, co jsem již zmiňoval. Takže mezi nimi žádné nepřátelství opravdu neexistuje, protože jsou jako otec a syn. Na ten již zmiňovaný Z-Comics máme 2 videa, takže na to mrkněte. Jde o jeden z nejlepších příběhů z LOLka. Teď ale přijde otázka, nad kterou se snad každý někdy zamyslel. Kdo by vyhrál, kdyby došlo na lámání chleba mezi Kanem a Rástem? Sečtěme si nejdříve všechny pro a proti. Rást je zhruba 4000 let starý Darkin, který byl natolik mocný a nezničitelný, že jediný způsob, jak ho mohli zastavit, bylo uvěznit ho do jeho zbraně. Za to Kaneovi je pouhých 20 let. Většinu svého života ale neměl lehkou a bojoval proti dospělým už ve věku, kdy ostatní děti na pískovišti teprve žerou písek. Určitě se dá říct, že se Kane zoceluje v boji už od dětství, k čemuž ho ještě Zed naučil stínové magii, kterou dokáže využívat zároveň s Rástem, což z něj činí opravdu smrtícího zabijáka. I tak by ale asi pravděpodobně měl být Rást schopen Kanea pohltit. Proč tomu ale tak není? Jediným příběhovým vodítkem nám opět bude Z-Comics. Tam byl Kane schopen Rásta jednoduše vzít do boje, což mu vylepšilo část těla a pozabíjel s ním hromadu vojáků, přičemž kombinuje jak stínovou magii, tak i sílu Darkina. A potom si prostě dá Rásta na záda, pokecá se Zedem a je naprosto v klidu. Zatímco jeho znetvořenou část těla, tedy Rástovu snahu o to pohltit jej, bez větších problémů naprosto potlačí a je z něj zase normální člověk. Takže verdikt bude takový, že na papíře by měl 100% vyhrát Rást, protože je Darkin.
ale soudě dle toho, co jsme mohli vidět v Z komiksu, to vypadá, že Kane má Rasta naprosto pod kontrolou. Vůbec to nepůsobilo tak, že by ho Rast měl každou chvíli nějak ovládnout. I když, možná chvílema ano, ale to bych spíš přisoudil tomu, že se autoři snažili o to, aby byl komiks zajímavější. Kaneovi asi ještě i hraje do karet to, že dárkyni jsou v Ionii poněkud slabší, kvůli tamní magii a přírodě. Proto tam taky v minulosti schovali Varuse nebo zrovna Rasta. Samotný závěr komiksu ale jasně ukázal, že Kane má Rasta naprosto pod kontrolou a ještě jeho sílu dokáže kombinovat s mocí stínové magie. A po použití Rasta taky umí naprosto v pohodě potlačit onu zmutovanou část těla. Zatím to tedy vypadá, že Kane má rozhodně kontrolu nad celou situací. Rast se ale nedá zničit, stejně jako ostatní dárkyni. Proto přece byli aspoň uvězněni do jejich zbraní, takže by ani neměla nastat situace, kdy Rasta naprosto zničí. To by mělo být vše ohledně Kanea a Rasta. Dejte nám vědět do komentářů, kdo je váš favorit. Kane nebo Rast? A proč si myslíte, že by měl vyhrát jeden nebo druhý? Taky nezapomeňte na ten zatracený like a odběr. Tyto videa zabírají opravdu mnoho času a tohle je nejjednodušší cesta, jak kanálu pomoci. A hlavně děkujeme našim Patreonům a členům, kteří udržují kanál v chodu už docela dlouhou dobu. Děkujeme.